vyhrožovat někomu smrtí je prostě fakt hnus. Moment. Řekl tady právě Rakušan, že vyhrožovat někomu smrtí je opravdu hnus? Ten Rakušan, který na své ministerstvo nechal vyvěsit ten nesmírně vkusný, vtipný a inteligentní obraz, ve kterém byl Putin v pytli na mrtvoli? Rakušane, ty kulíšku, jak by řekl Pstruh, ses nám tady trošku zapomněl, že?